Vítejte zpět u Hitpoint Masters. Druhý hrací týden nám začíná. Cesta 8 nejlepších týmů na Hitpoint Final se může začít stávat skutečností. Mé jméno je Petr Snapírák, Roman Verimej Dufek po vzoru minulého týdne po mé levici. Já tě zdravím, Romčo. Ahoj Petře. Jak se těšíš na nejlepší československé hráče a lolko? Na smíšený pocity, upřímně, ten minulý týden nám ukázal spoustu zajímavých zápasů, překvapení, ale i nezajímavých zápasů, věcí, které bychom neradě viděli, tak jsem zvědavý, jestli se týmy poučili, nepoučili, adaptovali, neadaptovali. Je to pravda, bylo to takové probuzení trolů, otevření jeskyní, odvalení kamenů. Trolové vylezly na povrch, ale spoustu týmů, které opravdu bojovali o každý cenný bod, a to nám vytvořilo už nějaké pořadí v tabulce. To je ale zatím víceméně jenom takový ten náčrt toho, co by nás mohlo čekat a co by se mohlo dít. Ty nejdůležitější zápasy samozřejmě přicházejí postupem ligy. Týden číslo 2 by nám mohl vyprofilovat už ty jasné favority a naopak týmy slabší potom posouvat v tabulce směrem dolů. A hnedka první zápas, který máme v plánu, kde budou bojovat hráči týmu Fresh Tyrios, tak může ukázat ledacos, zejména o to, kdy se tyhle ty dva celky budou prát asi v té dolní části tabulky, ale o ty postupové body, o ty postupové pozice do playoffs. Ano, je pravda, že jejich oponent, což pokud mě paměť neklame, je tým Eklot Gaming, zvládl urvat bod proti ESUBě. Tak. To samozřejmě byl, dejme tomu, proto skvělý trest za drzost v uvozovkách ESUB, nebo ESUB tu sérii vzala hodně, hodně lehce, dejme tomu, do zápasu číslo 2 šli s totálníma trollpikama, celý zápas vytrolli, ve 20. minutě dali FF, nebo 24., já už nevím. Pro Eklot Gaming jsou to ale super důležité body. Fresh Tyrios takové štěstí neměli, ale hráli hodně dlouhou a vyrovnanou sérii proti Inside Games, což je samozřejmě posunulo z těch úplně spodních příček trošku výš v našich očích. Pojďme se ale podívat, jak na tom ostatně jsou. Teď mají možnost bojovat proti Eklot Gaming. Tak, pro Fresh Tyrios jsou to ale body jenom za styl, nebo za to, jak se jim tahle povedla. Body. Tak. Ale samozřejmě, jak jsme se na ně koukali, tak ta jejich performance nebyla vůbec špatná. Panovací fáze už je v plném proudu. Ezreal Fiora pryč z Citronova Fiora samozřejmě banu proti Fresh Tyrios. Což je mimochodem trend, který můžeme vidět tady u těch českých zápasů docela dost, že přichází spousta target banů. Spousta target banů i na piky, které by se jinak samozřejmě třeba na té světové stage neprosadili do té banovací fáze. Tak tady se těch hráči znají tak dobře a ví tak moc o sobě, že prostě přichází Fiora, i když jsme Fioru v kompetitivním zápase docela dlouho neviděli. Na druhou stranu je otázka, kolik je to ovlivněný tím, jestli se hráči znají nebo ne, a nakolik je to ovlivněný tím, že ta meta tady úplně vytvořená ještě pevně není. Přeci jenom my nemáme vzor a hráči hlavně nemají vzor, od kterého se odrazit, na který se dívat. Přeci jenom na Worlds, stále probíhající Worlds, jsme tři peče zpátky. 7.18 se hraje na Worlds, tohle je patch 7.20 anebo 7.21, myslím, že je to stále 7.20. To je jedno, výsledek je takový, že ta meta není podle čeho tvořit a ono bude chvilku trvat, než ty přední týmy u nás v lize se adaptují. Takže je tam jakási nejistota, co ty týmy mají hrát, pikovat, banovat. Nejistota vlastně, co se týká priorit na ty čempiony, a to tady k tomu trendu, že se hodně target banuje, jenom přidává. Piknutý Jarvan, to je stále hrdina s hrozně vysokou prioritou, což nám ukázal už minulý týden. A na druhé straně Lulu Tristana. Pořád je Tristana hrozně silná. Ty nervy na ten Ardent samozřejmě trochu ubrali. Už tam není ten dvouitemový power spike, už je silná třeba na těch třech itemech, ale to k té síle vůbec neubírá. Za Arakan ale přichází odpověď. Hrozně silná botlinka pro Eklot Gaming. Jestli se něco v metě nemění, tak je to tato dvojice. Přeci jenom za Arakan, kromě toho, že mají společné lore a jsou tady nadizajnovaní, tak aby společně fungovali dobře, tak i samozřejmě pro hráči. Našli způsob, jak z této botlinky udělat jednu z těch nejsilnějších kombinací, především pomocí agresivní hry s obrovskou porcí crowd control pro obě dvě strany, což je strašně dobrý. To vytváří samozřejmě pro Ark Petra a Shine kill potenciál na botlane víceméně proti čemu i proti tak safe lince, jako je Tristana společně z Lulu, což se dá trestat pomocí gengu a podobně, ale těžko se to zabíjí. Přece jenom oba dva pušují, bojují na docela velký range, je potřeba se nenechat zapušovat a využít kocourkovou presence, který nejspíš bude hrát Jarvana ve svůj prospěch na botside. Přichází od Fresh Tyrios pick Rošťákův oblíbený a to je Elise. Čistě early game založený control jungler,
který je hrozně silný na takové ty divey na top lane. Jinak gangování midu docela v pohodě, ale hrozně rychle upadá, což samozřejmě není zas tak velký problém v případě, že máš Lulu Tristana, což je brutální kombo. Tristana nabuffovaná vším tím movement speedem a attack speedem, pak udělá docela krátký proces. Takže Elise čistě proto, aby se Fresh 4 přes ten začátek hry lehko přenesli. Tomu tak, pan Kisrna na solo linku týmu Fresh 4, konkrétně na Dreda. Na midlane raz, znovu si připomeňme, že Fresh 4 je tým, který má jako jediný v Masters dva bráchy v týmu. Je to právě Dread a je to Rošťák, tedy jungle a midlane pozice pro Fresh 4. Což je taky ta dvojice, od které jsme měli největší očekávání, a v tom druhém zápase jejich první série minulý týden jsme ty očekávání byly naplněny. Já jsem tady rád, že Rošťák a Dread jsou dvojice, která hrozí neustále agresivní hrou. Dokonce tak moc, že Ecloud Gaming doplňují banem Zeda, což je jeden z nejoblíbenějších Dreadových hrdinů, právě třeba po Vladimirovi. Zastavme se ještě malinko u toho banu LeBlanc a Syndry proti Prokrovi, který minulý týden školil humanoida se svojí LeBlanc, tak tohle je pryč. Je to čistě proto, aby Fresh 4 měli ten safe pick Oriany a nebylo tam nic, co by mohlo na lince zabít, nebo co by mohlo 1v1 pressurovat dost dobře, což Syndra a LeBlanc můžou. Díky tomu bude další steroid pro Tristanu, movement speedy a štíty, připravené pro Tristanu a samotná Oriana, která skilluje dobře, jakoby v celém průběhu hry je Oriana vždycky relevantní, vždycky dává damage, vždycky dává... Od prvního itemu, dejme tomu. Přesně tak, no jasně, docela dlouho. Až do konce hry, to už se nezmění, ten crowd control a ta utilita trochu přeroste ten damage tak. Output, který některý midlaner může dávat větší. Problém u Oriany a její nejslabší stránka je prostě jsou gangy. Jednoznačně. Ten hrdina se proti tomu nemá moc jak bránit, on většinou jde do tradu nějakého killu nebo hledá možnost takto otočit tu situaci, jelikož on nemá moc možností, obzvláště bez účka, jak utéct pryč. Proto Oriana má hrozný problém proti pikům, jako je právě LeBlanc. To fakt jako nezvládá, obzvláště když přijde párkrát jungler. 1v1 pro Orianu nikdy není problém, 1v2 už je těžší. Cassiopeia pick. Je ale něco trošku zvláštního, jelikož Cassiopeia třeba už na World Championshipu moc výdat nemůžeme. To ne. Byla nahrazena Ryzen. A navíc nemá vůbec dobrý matchup do Oriany Cassiopeia. Pro ně hrozně těžké. Cassiopeia je dobrý taky. 1v1 dobrý champ, který umírá na gengy, přesně jako podobně jako Oriana. Ale ona potřebuje vždycky získávat to advantage na midlane, aby zůstala jakoby relevantní celou dobu hry. Ale proti Oriane se to dělá hrozně těžko. Oriana tím, jak funguje to její tradování, že Oriana dá vždycky slow auto a tak prostě ten roll zdyklý a hnedka se stáhne, tak pro Kasy úplně hrozně těžké jakoby následovat a dorovnat ten trade. Je důležitý tam vyhnout tomu command dissonance, tomu slowu, a to je obtížný. Obzvláště pokud Proker půjde do tohoto zápasu s healem, což si myslím, že je obrovská chyba. Tohle to musí být cleanse. Jakmile hraješ proti Elise nebo hraješ proti Sejuani, jak musí přijít cleanse. Je docela jedno, co hraje soupeř na midlane. Proti tomu můžeš mít heal vždycky. Důležitý je, co je tam za junglera. Jediné, co čemu rozumím, tak to je prostě all-in na tu midlane, kde budou chtít Ecloud Gaming dostat Cassiopeu hrozně dopředu. A přichází tam heal proto, aby Proker prostě mohl v nějakých 2v2 třeba vyflashovat ten kokoon a Shockwave, nevím, jako zároveň, jo, a použít heal na to, aby čistě dali outplay, aby prostě vyhrali 2v2. Cleanse má malý cooldown. Dokážeš díky tomu přežít jeden gank, díky flashi další, pak budeš mít cleanse třeba do dalšího. Proto se hraje cleanse. Rozumím. Všeobecně, heal tady není úplně nejlepší volba, jsem zvědavý, jestli je ponechán. Zase do toho nechci pouštět až tak hluboko, protože my nevidíme tu změnu summon respellu v posledních vteřinách, takže je možné, že tam ta změna na cleanse ještě přišla. Je to možný, ale... Jakoby já tomu rozumím, té volbě, jakoby jaký musí all-inu na jednu 2v2 situaci, kterou díky healu budou mít možnost s červeným outplaynout a získat kontrolu na midlane. Jediný vysvětlení, které já pro to mám. Otázka je, jestli tomu tak opravdu bude. A další z věcí, která může být rozhodující, je samozřejmě průběh botlane. Lulu Tristana je linka, která ať už chce nebo nechce, tak 2v2 all-in
nemá ani zdaleka tak hrozivý jako Zaya Rakan. Má ale možnost neustále siegeovat a pushovat, jak jsem říkal, otevírá se tím pádem. To je možnosti tomu gangu, obzvláště od něčeho, jako je Jarvan. Jarvana nejvíc záleží na tom, jak natajmuje svoje kombo tak, aby přerušil ten racket jump, a tím pádem proto je Tristana tak neskutečně cenným pickem a tak tier 1 gut tier pickem, který všichni víceméně chtějí pro sebe. Jak už ten hrdina má možnost obehrát víceméně úplně každý crowd control až na Thrashe. Thrash je myslím jediný hrdina, který jakkoliv použije ty svoje spely, to QE, tak ji vždycky zruší ten racket jump. To je jediná zajímavá věc. Jde o to natajmování, jde o to, jestli to zrušení přijde v ten moment, kdy to Tristana jakoby kástí ten racket jump, nebo kdy už je v průběhu. A když je v průběhu, tak se zrovna zrušit vždycky. V ten moment, kdy ono jakoby buffruje, to je stejně jak třeba Lux ultimátka nebo Ezreal ultimátka. To jsou věci, které prostě jdou zrušit jenom tím, že ten hrdina umře. Tak stejně tak funguje, jakoby, když rozdíl, ona skáče do zrušení. Rozdíl je ale, že mezi tím, co ty se tomuhle vyhneš třeba hooku od Blitzcranka a podobně, nevyhneš se hooku od Thrashe, jakož to je no víceméně jasně, protože trvá stun, pull, stun, pull, stun, pull. Je to víceméně nadizajnovaný, naprogramovaný tak, že se v setinách střídá no stun a malej pull. Tím ja. Pádem té Tristaně to neustále dává nějaký crowd control a tím pádem nějaký novej crowd control, takže ona ani tou animací ho není schopná tak zrušit. Ale to zacházíme moc daleko, přece jasně. Jenom tady nebyl vůbec žádný pick na Thrashe. Byl tady Rakan, který to má o něco málo těžší, jelikož po všech těch nerfech, který dostal, potřebuje najít dobrý timing na ten opening, mm-hmm. Potřebuje ten quickness otevírat hodně rychle, prostě ideálně s tím flashem. Není to tak easy. Taky. Není to tak easy, jako to bývalo, najít dobrý opening, ale stále se tam otevírá ten playmake, což je dobře pro Fresh Tears, že oni jsou ti, kteří získali Orianu, že pro soupeře nešla ta kombinace Zaya, Rakan v kombinaci s Orianou a s Jarvanem, což je něco, k čemu Eclot Gaming šli hodně naproti. Já se divím, nebo respektive jsem rád, že jsem viděl tu stopku od Fresh Tears, že si rozebrali tak nějak ty powerpicky mezi sebou a nenechali všechno Eclot Gaming. Yep. Co se týká toho Zaya Rakan komba, tak to je fakt jako hodně OP. Dneska třeba jste mohli číst na Redditu rozhovor s Wolfem, supportem SK Telekom, kde mimochodem povídal, jaký je to s klimatizací a s Fakerem, že Fakerovi je vždycky zima, proto nemůžou používat klimatizaci na tréninku. Ale taky tam vykládal o kombu Zaya Rakan a že je to o tom, že Rakan není tak silný s jakýmkoliv jiným supportem, jako se Zaya. Myslíš s Marksmanem? Marksmanem, jasně, sorry. A vždycky, jako když je sebereš 5 kg a postavíš no, Rabadon, jasně. Tak kdo je support? Ale ta dvojice je tak OP, že vždycky, když je piknutá Zaya, tak musí přijít pik Rakana v další rotaci. Vždycky. Mm-hmm. No matter what. Jo, však to jsme jaké viděli a často takhle forsují týmy vyloženě ty powerpicky pro sebe. Že oni si vezmou Zayu, která je silná se vším, ale Rakan už zas tak slavnej s čímkoliv není, že jo? To je právě ten největší rozdíl, to je právě ta největší slabina. Tím pádem, když donutíš, ty vezmeš jeden powerpick v podobě Zai na blue side, donutíš red side vzít Rakana a tím pádem nějaký druhý pick a na další rotaci ty můžeš mít další dva powerpicky, což pro tebe vytváří naprosto výhodnou a skvělou situaci. Tohle je věc, kterou jsme mohli vidět, že zneužívá strašně moc týmu na světovém šampionátu, když už je vytvořený takový trend, že většinou to přichází do těch banů a bývá to většinou Zaya, která je zabanovaná právě kvůli tomu, že je to powerpick a univerzální marksman víceméně úplně ke všemu, která má navíc formu disengage, vykrytí se tomu damage. Untargetable je hrozně cenný combat spell, který nabízí neúplně mnoho hrdinů. A to je samozřejmě něco strašně cenného na marksmanovi. Podobně jako třeba Kalista, která přichází do permabanu. A Kalista je něco, na co úplně nepřichází třeba priorita tady v téhleté metě. Ale dá se docela jednoduše říct, čím to je, že prostě ti čeští hráči nemají tu prioritu na tu Kalistu, hlavně zaprvé, protože hrát to v solo queue není tak jednoduchý, protože na to potřebuješ docela dobrou synergii se supportem, a také protože i v solo queue je docela často zabanovaná. Takže ono, natrénovat si Kalistu není žádná sranda. A i ty mechanické schopnosti těch hráčů někdy nejsou prostě na dostatečné úrovni na to, aby mohli Kalistu hrát. Aby se jim vyplatilo i hrát v takovým způsobem, že prostě budou získávat ten lead, který oni potřebují na té Kalistě. No a do třetice Adent už není tak silnej, který té Kalistě hrozně moc pomáhal. Přichází nám další krátká pauza, tak snad jenom malý technický problém. Nic, co by nás nutilo dlouhou dobu čekat, dlouhou dobu vyčkávat. Snad se jenom někdo z hráčů rychle napojí zpátky. Možná udělá nějaký změny do nastavení svého klienta. Když se podíváme
na tu kompozici Eklotu, tak já tam nevidím jakoby úplně jasnou synergii mezi tím jejím late team fightícím stylem hry. Protože je tam Cassiopeia, která chce jakoby hrozně rychle kajtovat spíš zpátky než cokoliv jinýho, ale taky k tomu je tam Cho'Gath, Jarvan a Rakan, kteří potřebují prostě jít dopředu a nemůžou jít zpět, v žádném případě už nikdy. Nebo Rakan s použitím své ultimátky někdy, jo. Ale je to takový zepředu dozadu. Už víme aspoň, co se nám děje. Že Slivovica má asi nějaký drobný technický problém, kvůli kterým musel možná restartovat klienta, nebo snad mu fungují všechny internety a všechny a vůbec technické věci, se kterými jsme tady minulý týden docela bojovali. A stalo nás to spoustu sil. A času. A času. Hlavně času. A kreditu. Kredity budou stačit. Kredity budou stačit na obvolání všech hráčů, kterým nejde klient. Slivovica. To nechápu, proč mu pořád říkáte Slivovica. To je takový ten... S tím přišel Pája Klabanu. Tak jsem to asi pochytil od něj, no. Slivovica. A to se tak určitě někde třeba na Vysočině nebo na vesnicích prostě říká. Pojďte na Slivovicu. Třeba v Praze, že jo, proto Pája Klabanu s tím přišel. Jo. Já mám v práci kolegu, který se jmenuje Jarek. A dneska na něj volali Jaroši. Tak už bych to tady viděl, takovou tu vesnickou metu. Prostě Jaroši, pojď si pro Slivovicu. Aha. Vesnická meta, zajímavý. Tak. Interesante, okej. Okay. Nevadí, jsme tady konečně zpátky v zápase. To, že vidíme coinu na obou dvou supportech, se evidentně nezměnilo, ať už Ardent, ne Ardent. Rozdíl je v tom, že oba dva marksmeni začínají s Doranem. Ať už Doran Shield nebo Doran Blade. Nepřichází tedy relik pro nějaký ten early rush Ardentu. A já jsem rád, že tady tahle ta meta je konečně tu tam. Dokonce jsem četl na Redditu Janna Mains, což může znít hrozně vtipně. Reddit má sekci Janna Mains. Jo. No tak oni mají, každý champion v lize Leguana má nějakou svoji prostě Mains. Co musí být docela dobrý, když potřebuješ zbalit nějakou babu, tak Janna Mains. No přesně, určitě, tam bude nějaká seznamka. Ale řešilo se tam, jestli Ardent jo, nebo Ardent ne, a jestli Ardent je absolutní priorita, nebo už ne. A jsou situace, kdy se vyplatí rašnout Athens na Janu. Ale není jich mnoho. Pořád většina shieldovacích supportů dává jednoznačný Ardent Cancer Rush. No už ne. Nebo ještě stále snad. Myslím, že ten nerf na ten attack speed byl úplně obrovský. Nemyslím jako přímo rush, ale je to pořád prostě dobrý item na shieldovací supporty. Pořád to stavějí shieldovací supporty ti většinou jako první item. Jestli mezi tím přijde nějaká upgrade coiny nebo upgrade toho modrýho itemu, který dostal buff, samozřejmě může být. No ono přece jenom ten Ardent teďka sílí postupem času něco víc, než tam bylo předtím. Předtím to mělo fixně, pokud se neplatu. Což byl ten důvod, proč se rushoval. A přichází první gank směrem na botlane, je to Kocourek s nevůbec dobrým flashem a dokonce to otáčí do něj. Přichází heal, Kocourek utíká. A vypadalo to, že botlane Fresh Tears ještě ukořistí double buff a first blood. Ajajajajaj. Tohle flashando, kámo. Když jsme u toho Redditu, tak zrovna dneska jsem tam četl taky takovou nějakou problém. Tam byl takový video. To je video. Těžký to flashnout správně, ale... No... Dobře. Ono musíš flashnout přímo na ten target, aby dal ten knock-up. Nesmíš flashnout ani prostě o milimetr vedle. A tady to se prostě úplně nepovedlo. A zrovna tam bylo, podívejte se na mechaniky, God 5 Jarvana, tam byl přesně takovejhle fail flash, nebyl teda na botu, byl na midu. Ale tohle není God 5 Jarvan, tohle je Kocourek, kterému se nedaří získat první gank, ztrácí flash, ztrácí celou svoji blue side jungly. Je to taky blue side, ale je to, myslím, u blue buffu prostě. Top side jungly. Jo. U blue buffu, kterou mu rošťák sebere, což je... A s neúplně dobrým začátkem, tedy Jungler Eklot Gaming. A já jsem rád, že hra samozřejmě se stále drží v té rovině minuta hry, 3 minuty povídání, ať si stihneme všechno říct.
protože přece jenom vy byste pak mohli být bez nějaké důležité informace a to my si za klobouček nedáme. Tak. Takže pojďme si raději říct úplně všechno, co se může stát a co se stalo. Ještě jednou. Naposled, doufám. Tak začala hra, to se stalo. Ano, vyšli minioni z báze. Neoddiskutovatelně, ale zcela jistě víme, že botlinka je na botlane. Obou dvou týmů dokonce. To nebývá vždy pravidlem League of Legends. Ano, je tomu tak. Máme tým, jako je Gigabyte Marines, který se tedy už vrátil do Vietnamu a ten rád posílal botlinku na top lane. Jak si to mohli dovolit? Narušitelé systému. Tak. Se dívám, že Riot nezabanoval za to. Riot to fakt nesnáší, tady ty lane swapy a podobně. A mohli jsme vidět už v historii League of Legends celkově, když vznikla nějaká meta, která narušila tady tohleto fungování top jungle mid bot lane. Mm. Prostě klasickýho gameplaya, na který jsme zvyklí z League of Legends od sezóny 1. Jakmile to někdo narušil, tak Riot udělal cokoliv, aby mu to v podstatě zamezil, aby tu metu změnil zase zpátky do normálu. Já si myslím, že co se týká Gigabyte Marines, že si rozhodně stěžovat nemůžu, protože to je něco speciálního. A co naopak Riot podle mě je s tím dost v pohodě, vyhledává a je hrozně rád, když má na World Championshipu nějaký týmy navíc, který můžou tahat na sebe tu pozornost a který nás můžou na streamech všechny bavit. Jako jsou třeba Gigabyte Marines, který s lane swapem a se neuvěřitelnou porcí čízování předvádí často neuvěřitelné věci. A zatímco někteří analytici nejsou spokojení s off-meta věcmi a rádi by sledovali prostě čisté hry, nejideálně prostě hra, ve které nepadne žádný kill a všechno se stane jenom strategicky. Všechny objektivy padnou na základě nějakého strategického rozhodnutí, tak my všichni ostatní jsme naopak happy, že můžeme sledovat nějaký ty clown fiestičky. To jsi řekl moc hezky. Dobrou a pozici tam měl na to Rošťák. Přichází. Přesně tak. Mimochodem další přerušení toho all-inu od Ark Petra, tentokrát od Tristany a jejího Rocket Jumpu, tak jak už je zvykem. Dobrý timing na Rocket Jump, zajistí bezpečí z komba od Rakana a bez toho quickness se to dělá hrozně těžko pro Rakana. Víceméně téměř nemožný dát ten knock-up na Tristanu v moment, kdy má svůj Rocket Jump a použije ho správně. Tak. A hlavně i s nemobilními marksmeny se dá z toho knock-upu na těch early level prostě odejít, protože on je hrozně pomalej. On to trvá hrozně dlouho, než ten knock-up přijde. Steel více hraje Lulu s Thunderlordem, tak už chápu, proč mu to padá. To je karma. Za ten poke? No. No, snaží se. Podobně jako se snaží Kocourek a Prokr na midlane. Trap by měl být hele v pohodě, nebo dochází Rošťák na podporu. Netrefený kombo za regrounded effect, tohle je velký problém. Prokr se zatahuje zpátky, neboť nemá manu, on začal s Doran Ringem. A to je možná ta cena za tohle. Přeci jenom já si nedovedu vzpomenout, když jsem naposled viděl Doran Ring začátek na Cassiopeu, když Corruption Potion je natolik dobrým itemem pro ně. No. Ten tam ale nepřichází pro Prokrát. Byla první 2v2. Heal musel být použitý od Dreda, Prokr ho ještě pořád má. Subjugate na top lane a level 6 advantage pro Citrona, znamená all-in, který Robocopa stál jeho flash, ale to je víceméně všechno, takže žádná velká prize za to, že hraje Čuváta na top lane. Trochu minionů ztrácí, ale vlna je napušovaná směrem k němu, to znamená, že on toho strašně moc ještě dofarmí. Sledujeme proto raději Rošťáka. Rošťák nemá manu. Nemá manu, ale přesto zkouší nějaký all-in. Dokonce skočil na Shina. Se divím, že to dvojice seklo bot lane do něj neotočila. No, já taky. Jen tam byl Stivo více k dispozici s healem. Sto víc. Ale Fresh Tyrios botlinka neměla mnoho životů dohromady. Tam ta Lulu neměla moc. Tristana taky ne, takže v případě dobré exekuce by se tam dalo mluvit o té. V podstatě je to 2v2 skirmish, když Elise, co nemá manu, tak ta toho mnoho neudělá. Ona v té melee formě nemá mana kosty? Má? Ale už nevím, už je to hrozně dávno, co jsem hrál, myslím si, že ne. Elise nemá. Takže jako jo. V spider formě je to úplně ready, ale přesto, když máš polovinu životu a nemáš manu, tak pouštět se do dvou hráčů přes ten rappel je suicide. Tady je hrozně pozitivní, že Eklot Gaming měli strach z toho, že se tam může nacházet víc hráčů, nebo že je všechny Elise zabije, nebo whatever, prostě měli nějaký. Z nějakého důvodu měl nějaký strach a tím pádem Rošťák přežil, ale vsadím se, že kdyby to Ark Petr do něj otočil, tak je to pro Rošťáka při nejmenším spálený flash. To už se ale nedozvíme, co by se stalo, kdyby se to stalo. Co by kdyby.
Nestalo se. Kocourek za VM5 bude vyhledávat nějaký ten Cataclysm gang. Farmí si debuff, který mu dá docela dobrý regen na životy. Společně se smitem, takže tenhle Jarvan bude za chvíli full. A přichází o blue buff. Dvoji blue buffový. No, ne start, ale prostě ty to druhé kolo buffů získávají Fresh Studios oba dva blue buffy pro sebe. Což je velká pomoc pro Orianu a naopak Cassiopa bez blue buffu. Na tom nebude úplně dobře, nebude vůbec šťastná. S blue buffem se stakuje týka rychleji. To je blue buff. Na tu Cassiopeu. Esenciálním přísadou do jeho laning, do její laning fáze. Přísada do laning fáze je něco, co je pro Robocopa víceméně i Bramble West. Díky tomuhle itemu je schopný vůbec nějak tradeovat proti Citronovi. Ono ten matchup proti Trandlovi není vždy úplně jednoduchý. I pro hrdinu, jako je Cho'Gath, který se zdá být nezabitelný s obrovským sustainem. Tady má ten bait na midline raid s dobrým sidestepem, CIA flash note. Ta miasma přišla hrozně pozdě od prokrále. Tam není nic, co by mohli udělat. Hráč je Hot Gaming. No ale jednoznačně flash minus, ono tam bylo ještě krátké okno, pozor, 2v2 na midlane, Kocourek dává dobrý knockout. Jo, Rošák jde do flashe, tady je Shockwave, Dread to ještě zkouší otočit, mezi tím co Citron nahání Robocopa, ten utíká přes Tribrush směrem. No to bude kill, tam není flash pro Robocopa. Tam je flash pro Trandla a to bohatě stačí, First Blood pro Fresh Series v 10. minutě. No a Bramble West nepomáhá zas tak moc proti Trandlovi samozřejmě, je to pořád hrozně dobrý item. Protože to Trandlo vysníží ten sustain, který on dostává z cash creepu a z lifesteelu. No ale v momentě, kdy přijde all-in se subjugate, tak Robocop nemá jak se mu vyhnout, nemá jak se mu odbránit a když navíc nemá Cho'Gath flash, tak přes všechny ty slowy, které dává Pilar, přes ten movement speed, který Citron má z jeho frozen domain, tak Robocop nemůže v životě utéct. Nemá jak. Dobrý solo kill. A navíc je to velká win condition. Split push pro Fresh Tears, silný Trundle, který bude pushovat turety. Samozřejmě Orianna s Tristanou disponou dostatečným množstvím wave clearu. Takže taková ta jednoduchá 1-4 kombinace je pro Fresh Tears k dispozici a bude k dispozici v momentě, kdy Tristana bude mít. Třeba už od těch dvou zíl itemů. Zatím nám však hra trošku stagnuje. Ale už je tady poznat, jak Citron společně s Rošákem. Když má Rošák toho silného Trandla po ruce, tak si může dovolit hrozně moc v topside části enemy jungle. On ho vyhání až úplně pryč, tady přichází ještě Dread a vyflešovaný musí být Kokun. Na cooldown flashe byl zase spálený pro Cho'Gatha. Předtím se ho spálil sám v jedné ničce, takže sledujeme raději botlane, tam je all-in, Redfu se snaží utéct, to stejné je Slivovica, Wildgrove tam stále je, najednou je to Shine, ten, který je největší hrozbou. Redfu to ale otáčí zpátky, v moment ví, že Arkpetr bude mít svoje cooldowny. No ale Shine, nebo celkově, botlane týmu Eklot Gaming tohleto riskovat nebude. Zůstávají úplně zatažení a pořád tam je účko od Slivovici. To je asi ten nejdůležitější cooldown teď v té 2v2. Je to tak. Slivovica bude mít svoji ultimátku připravenou, ale Shine má ještě docela dost many na to, aby tady mohl přijít nějaký outplay přes ty stuny. No a samozřejmě Featherstorm je pro Xayu taky připravená, takže ono vždycky je potřeba se podívat na to, jestli Zaya s Rakanem trefí všechny ty svoje skillshoty, které jsou hrozně, jakoby na nich vždycky stojí, jestli oni ten all-in vyhrajou nebo ne. No a jestli přijde dobrý knock-up a do toho stun přes ty tři pírka, pozor. Zase dvojka na midlane. Dread nemohl vůbec nic dělat, ještě používá to heal. Dvojka. A pro krovy. Rošťák byl na topu. Tohleto zajišťuje jeho kill na Cassiopeii. Sledujeme ale tu plane, tam jde pro First Break Goldy, jungler týmu Fresh Tears. Rappel používá směrem pryč, neboť Robocop zvládá ubránit tu plane, Dread. Citron ještě stále.
s nadějí na zabití Cho'Gatha. Tohleto ale asi nevíde, podle mě těžko říct, jestli můžou zkusit dive, není tam subjugate. Věž ale padá, najednou se Robocop snaží stáhnout. Citrono pronásleduje dál, nejsem si jistý, za jak dlouho tam bude feast, ale ten cooldown tam ještě není. Ještě tam nebyl k dispozici, oni se... ale... padá tady ten kill na midlane. Oni se Rošťák s Citronem hrozně dlouho snažili prešrovat Cho'Gatha a zabít Cho'Gatha a prostě dostat za každou cenu dopředu toho Trundla jakýmkoliv způsobem, že tam nechali Dreda trošku na pospas tomu Jarvanovi. Já jsem si právě myslel, že to je 2v2, mně tam přišlo jakoby se jedna postavička u Brave Campu týmu Fresh Tyrios přibližovala k ta midlane, ale tak to nebylo. Fresh Tyrios získávají teda first brick, je to first brick? Yep. Jo, jo, na... Ne. Právě ne? Tam je věž na midu, tam není. Ohoho. Oni si ale zničí tu věž na midlane dřív. A nebo později, to je otázka. OK. Tohle jsem fakt nepostřehl. Jako... Já taky ne, to se nějak ztratila to věž. No, vypadá to, že by to mělo být pro Fresh Tyrius už jenom na základě goldu, ale je hodně matoucí, jaký goldový rozdíl má bez sebou Trundle a Cho'Gatha. My se vlastně můžeme podívat a na základě toho to zkusit nějak spočítat. A ten rozdíl obrovský na to play. Úplně astronomický. No, tak Fresh Tyrius hraje do svých win conditions, že jo? Prostě potřebuji tam toho silného Trundla. Ale jestli přišel first big Goldie a umřel jim Oriana, tak je to samozřejmě nepříjemný. Ale podle Goldeedu bych řekl, že Fresh Tyrius na tom budou... Že Fresh Tyrius mají ty first big Goldie. Tam není za 100. O, další engage na botlane. No a tentokrát to Slovice nezvládne, nepoužívá vůbec nic. Jenom flash, který byl spálený navíc. Najednou Rošťák utíká přes Grompa. Nadbíhá tam společně s Citronem a hledá Jark Petra. Je tam ten pilár a věž a dobrá shockwave na tři hráče. Okamžitě zajišťuje jeden kill pro Fresh Tyrios, ale bojují dál. Kocourek zabíjí Redfu. Flash od Citrona směrem pod věž. Kvěčko od Jarvana. Tam stačit nebude. Rychle hráči Fresh Tyrios vyčistí. Tady tuhletu vlnovou věže. Jsou na druhé straně. Co to je? Pauza uprostřed pauza uprostřed teamfightu. OK. To se mi teda vůbec nelíbí, ale zatím si můžeme rozebrat, co se nám tady stalo. Shine celou dobu drží dobrou pozici, a je přesto, že padá dobrá shockwave od Dreda, tak Shine celou dobu rozdává DPS, rozdává spoustu damage do všech hráčů Fresh Tyrios, takže zatím se tam hráči jako to drží, ale podívejte se, oni jsou úplně na druhé straně prostě skřípnutí. Neže by flank od supporta, od flank od Lulu byl nějakou obrovskou hrozbou, ale oni prostě nemají kam odejít reálně. Neže by tam prostě vzol nějaký race okolo blue buffu, ale... Co budou dělat Robocop tentokrát s technickými problémy? Tak ono se to prostě týká všech, evidentně. Na ty internety nějak dneska nefungují. Já jsem byl překvapený, že je hrozně brzo tma. Tak jestli to nemá nějakou souvislost. Jako že by zakopli o kabel nebo o zásuvku nebo what the fuck. Ne, že třeba... Prostě, nevím, se bojí duchů, tak nefunguje internet. Aha. Providři se bojí okay, duchů. OK, jo, providři se bojí duchů. No jasně. Dobře, no. A nebo je to možná tím, že bydlí na vesnici s 2-megabitovou linkou, kterou sdílí s 6 sousedama s kioskem naproti, že jo? Tak. To je taky jedna z možností. A když pak, nedej bože, na někoho přijde jaro na podzim a bude si chtít pustit nějaký videa pro dospělý, tak potěž pambu linka, že jo? Padá něco si přej. Tak. To asi těžko s tím něco udělají. Takže, nechme teďka pornopornem, pojďme se věnovat raději touto zápasu. Máš pravdu, že Cloud Gaming tady reálně nemají kam utéct. Robocop ještě stále má dost životů oproti ostatním hráčům a má tady feast. V této potyčce a má feast, přesně tak. Tudíž... A Shine má Featherstorm dokonce, já měl pocit, že ho tam někde... Já myslím, že oni to budou chtít otočit. Není to buglí ty ultimátky? Já si myslím, že je. Když tam přišla Shockwave a tady vidíme, že Dread má Shockwave k dispozici. Jo, je to buglí, takže podle mě už nikdo nemá účka, ale vypadá to, že všichni je mají. Jo. OK, dávalo by to větší smysl, protože v tenhle moment by se spustila všechny ty účka do sebe hned po pauze a to by bylo nemilé. Já myslím, že Cloud Gaming zkusí nějaký Rapture a zkusí odběhnout možná tím horem směrem k Blue Buffu, kde to budou chtít kajtovat. Redfu tam není, Slihovica běží z báze. Pořád jsou jenom ve třech jejich soupeři. Kocourku v Health Bar. No, jak to říct slušně. Jako moc neexistuje. Jo, to... Kocourek umře na creepy, který tam přijdou.
který teďka tankuje. Dívej, tam toho creepa jednoho. Jak tam mátí do Germana tou paličkou. Jako když zafouká vítr a kocourek spadne k zemi. No, kocourek umře na creepy. Teď jestli Prokr má docela dost many. Shine má docela dost, no, Shine nemá nic. Shine má 300 životů. O 300 životů, o 299 životů víc, než potřebuje, aby je všechny zabil. No jasně. Co tam je? Elise s plnou manou. Citron, který může chasovat. Okej, tak pomeda to. Kocourek ještě natankuje ty miliony, kamera nám odjela pryč a Prokr padá k zemi. Najednou jsou to dva a hned 3 killy pro tým Fresh Furious. Tak jak jsme pravili, tak to i dopadlo. Eklot Gaming podstoupili čistku. Kameraman se nám tady škaredě šklíbnul, protože ví, že to se zvrtlo, ale to nevadí. My známe výsledek a to je pro nás důležité. Ace pro tým Fresh Furious. A Infernal Drick k tomu pro Orianu. Jo. Pro Orianu, pro Tristanu samozřejmě hrozně užitečná věc. Oba dva hrdinové mají dost dobré přepočty, samozřejmě Tristana s krytovacím buildem. Čím víc AD, tím víc krytů, tím víc Adidas. Tím stejně krytů, ale tím víc damage na těch krytech. Má Oriana větší štíty, větší damage. Větší party, když tam roztočí hvězdná kola Dread. To damage pro Dreada už bude hrozně moc. Je tam penetrace jak z botek z masky k tomu ability power z Morelona Mykonu. To je úplně všechno, co za Orianu potřebuješ pro ten midgame spike. A dejme tomu, že on to má už v 15. minutě. To je hrozně brzký spike, navíc skvělá farma pro midlinera týmu Fresh Furious, která mu taktéž napomáhá k tomu stavět itemy o to rychleji a efektivněji. 3-1-2 pak dává téměř 100% kill participaci. Nicméně u 5 killů. Jo, dokonce double buff má Dread pro sebe. Teďka tam přijde jedno QV kombo a autoatak za 3/4 životů. S Thunder Lordem samozřejmě. Jo. Do skvišáků, protože prostě spousta penetrace. To je 15 za masku, ne? A 20 za bodky? Nebo tak nějak? Prostě spousta. No, vzhledem k tomu, že proběhl Rush Ardentu ze stran obou dvou supportů, já myslím, že jsme stáli na peči 6.20. Teda, pardon, 7.20. Jsem si tím docela jist. A je možný, že ten patch proběhne až ze čtvrtka na pátek. No ale to on to není zas tak jakoby esenciální, protože LoLko je to pořád, že jo? Pořád je to Liga Legend. No je hodně důležitý pro botlane a celkově pro marksmeny a supporty, protože buď to dává možnost vytvářet tady tyhle ty rushe pro Ardenty, anebo naopak jim to zabraňuje. Peťo, zmáčkne backspace a bude to Gucci. Děkuju. Co dá backspace? Vrací to o 15 vteřin. Yes. Ale pšt. Okay. To je jenom takový malý cheat, jak se vyhnout tady tomuhle. To problém se spektátor modem, který se děje, když seš na turnament klientů a jdeš úplně live, bez jakéhokoliv delaye. Tak někdy se stane, že nestíháš toho varata. Samčík Kate použitý na Robocopa. Jo, a okamžitě kokuny. Jednoduchý kill, jakmile tam nejsou rezistence, strašně snadný. To je pro rošťáka. Podobně by to snadný mělo být i pro dvojice. Seklot Gaming, ti si počíhají na Redfu. Je to Katalism, který uzavře Tristanu pod věží, která se snažila odskočit. Dobrá práce od dvou hráčů, konkrétně od Kocourka a od Arkpetra. Slavice a Dread mezi tím se snaží zatlačit Prokra, ten už brání tu dvojku na midline. Proč ne? Jo, oni nemají waveu ještě, oni nemají vlnu minionů. Spoustu to, z toho teďka získají Fresh Furious. Dokonce i nějaký tlak na tier 2 midlane turret, spoustu věží. Teďka padá pro Eklot Gaming bez odpovědi, ale jim fakt trvalo hrozně dlouho napušovat tu vlnu. Došťák nachází další výborný kokun. Šankuje Kocourka, tady šokuje. Výborně, command, attack a kill v 2v1 situaci, kterou našli Slihovice a Dread. Citron se navíc přidává za svými spoluhráči. Znovu přichází Rošťák, který vytlačuje pryč hned dva hráče se Cloud Gaming. Ambiciozní. Měl by být ale v pohodě. Pokus o nějaký Rapture, ale už padá věž. Fresh Furious, pro co si přišli, to taky získali. V obrovském vedení přes 5000 goldů v tuto minutu. Teď začínají diktovat tempo zápasu. No a nikdo neumírá, Rošťák je hrozně v pohodě. Fresh Furious teďka jenom dají reset. Trochu změní rozložení svých sil na to, aby mě mohli pušnout třeba ty zbývající turety na top lane, nebo jestli se rozhodnou k něčemu jinému, a vzhledem k tomu, že za minutu a půl tam bude Baron, tak to je podle mě jasný call. Siegeovat top lane a pak případně hrát s vizí okolo Barona Nashora. S tím, že Trundle může úplně v klidu být na botu. Není vůbec nikdo, kdo by se proti němu mohl postavit v moment, kdy tam bude Baron Nashor, tak tenhle ten 2-0-4 Trundle s dvouma itemama
bude dělat obrovské problémy týmu Eklot. Tak, aby ho zastavili a zároveň nestratili barana Nashora, kterého Tristana s Lulu sundají rychle. Dost rychle. Ono ani možná nebudou muset jít pro ten push na topside. Jenom napušujou sidelinky, počkají, až získá Trundle nějaký pressure, získají buffy, získají kempy, položí vardy. Ten baron tam je za 50 vteřin. Naprosto tak. Ideální scénář. Pro Fresh Tears teď hraje do karet úplně všechno. Oni nemůžou být šťastnější s tempem zápasu, s tím, jak to probíhá. Navíc tam není reálná žádná hrozba od týmu Eklot Gaming. Zase trefený Kokun, Shockwave. No, nám nepřichází, já nevím, jestli máme bublí furt, protože tam byla Shockwave před chvílí na mid lane. No, já myslím, prostě, jak aby nebyl problém, jak ještě Sombrero, Shockwave, tak bude provádek. Přichází tady, ale White Grove. Jo, jo, a najednou Rošťák přežívá, dokonce zabíjí Kocourka, Prokr pro následuje Slehovicu společně s Orianou, crowd control a otočení situace. Kill pro Treda, najednou to vypadá dobře pro Fresh Tears, ti otáčí zpátky do Shina, to chaseuje Redfu, který získá 11. kill pro Fresh Tears. Jebaited, failed. No. Miss Cliquet, Ark Peter se tady odpálil do zdi. Kluk má rád ohňostroje. Tohle mu ale spíš odpálilo Pazouru. No a Fresh Tears najednou jdou pro Barona, získávají botlane inhibitor. No, hrozně nevhodné načasování pro teamfight. On to začalo samozřejmě celé odchytem. Rošťák trefuje dobrý Kokun, ale v momentě, kdy má Orianna dostavené dva itemy a kdy má Elise dostavené dva itemy a oba dva jsou AP, tak tam je prostě strašná spousta damage, kterou hráči Fresh Tears v tu chvíli mají. To je prostě instantní power spike, kdy Elise a Orianna mají dva itemy pro sebe. To, že Tristana tam nemá Infinity Edge, tak to vem čert. Redfu to tam jenom poskaral, pozbíral resety, ale Dread vysloveně vždycky jenom kajtoval na cooldowny svého QW, trefil vždycky nějakýho carry hráče. Má 4v5, vyhraný teamfight je na světě. Společně s Inhibitorem, který jen tak mimochodem získává Citroën. Pravda, ani nemusel používat teleport, který ne, že by měl, nebo pro svůj tým asi použít chtěl. Prostě... No nějak použil asi, nebo to bylo možná zrušený. Možná ho zrušil. Myslím si, že to byl zrušený teleport. Protože viděl, že to prostě není třeba... Jo. Ark... Liandris, Elise prostě. Jo. Žádný proto... Liandris. A je další, je tam další ten... Vintage Codex. Dobre, nevím, jestli to bude Zonia? Já nevím, ale bude to pekelně zlý pro Eklot Gaming. Ten skin je takový jedovatej. Ona jako ta Elise dokáže one-shotnout teďka sama. Tu backline. No jasně. Eklot. To tam nejsou ještě penetrační botky, to tam jsou mobility boty. To by Ark Petr zemřel jenom na toho pavoučka, ne? Kdyby, no to asi jo. Unlucky. Měl by postavit Deadfire. DFG. Rip. Přesně rest tak. In peace. To už je hodně dlouho, to bylo 4.20, ne peč? Asi jo. 4.20. Nejlepší peč. 4.20. Oh yeah. Eklot Gaming se teď snaží vytlačit Fresh Tears, ale Fresh Tears vytlačí je. Navíc tohle nebylo vůbec dobrý. Flash a Petrifying Gaze nebyla trefena, místo toho byl trefen Kokun do ksichtu Cassiopeii. Ta zaplatí životem podobně jako málem Shine. Díky tomu Netherstorm, je to Netherstorm, ne, je to Featherstorm. Jo. Jsem přemýšlel, jestli je to Nether nebo Leather a není to ani kožená bouřka, ani žádná jiná. Je Jirková to... bouřka. Ano, a ta zachraňuje Shineový život, ale no. Čemu to je? Stejně neubrání ani jednu Nexusovou věž, neubrání ani Nexus. Po novém tempu, bez jakéhokoliv většího hypu a vzrušení. Zastavou 5-14, Fresh Tears zajišťují své tak. První vítězství v lize a zajišťují první hru. BO2 série proti Eklot Gaming. Parádní hra, zejména od midlane jungle dvojce ze strany Fresh Tears, kde si s prostě Elise s Orianou úplně potrápili celý tým a dostali celou hru pod svoji kontrolu hrozně rychle. To je pravda, i když ty dva V2 z začátku vypadaly hodně nadějně pro Jarvana v kombinaci s Cassiopeou. Přeci jenom ten grounded efekt dohromady s Katalismem, Gucci, navíc trestání toho all-inu v moment, kdy Orianna neměla flash v early game, moc ne zrovna dvakrát velký zájem Rošťáka o to, co se děje na mapě. To všechno způsobilo, že to vypadalo dobře pro Eklot Gaming, no celkově ale i ta botlane. Nenašla úplně největší uplatnění. Ark Petr se nechával hodně čankovat,
Chával se hodně často nahitovat v situacích, ve kterých neměl a víceméně to pak byla jenom odchytávaná. Nemůžeme mluvit o tom, že by tam přišel nějaký epický engage od Rakana a Ecloud Gaming by ten teamfight prohráli. Oni se dostali dozadu, jakmile byli v deficitu, nechali se odchytit, otevřeli špatný teamfight, špatný chase, blbá vize, zisk barona, prohra. Easy tutorial jak z kuchařky, tak to zajišťují Fresh TDS a zatím je to hodně čerstvý ten jejich výkon. Pojďme si dát tady pauzu. Za chvíli nás čeká druhý zápas BO2 série.
Freshtyrio s přesvědčivým výkonem zdolávají svého soupeře v zápase číslo 1. Zápas číslo 2 je ale před nimi a to je nová naděje pro tým Eklot Gaming na zisk nějakých těch bodů z tohoto hracího týdne. Tak, Eklot samozřejmě mají tam ten jeden bod, o kterém jsem mluvil na začátku, ten bod, který získali utkáním s Esobou, ale já bych řekl, že ta naděje pro ně žije pořád v této série, protože to nebyl pořád jakoby stomp, nebo to, na co jsme zvyklí z předchozích utkání, to, co předváděli třeba tým Esoba v první hře minulé, anebo taková dominance, s jakou Inside Games vyhráli, že prostě bylo poznat, že to přehráli rozdílem třídy. Tady to tak nebylo, tady to byla dobře exekuovaná snowballující kompozice, kdy ze začátku hry získali prostě Freshtyrios lead na mid lane, zabili tam s Elise několikrát enemy junglera dokonce, no a vysnowballovali hru až do konce.
No, ono to bylo trošku složitější. Ta early game vypadala docela dobře pro Eklot Gaming a to je možná něco, od čeho oni se zvrtlo můžou se. Odrazit. Ano, to se zvrtlo. To se stává, ale zápas číslo 2 znamená samozřejmě nové piky a tím pádem nové strategie a nové možnosti pro oba dva celky. LeBlanc, Graga jsou bany ze strany týmu Fresh Tears. Eklot Gaming jdou pro ban Fiori, stejně jako Ezreala. Víceméně CTRL-V z předchozího zápasu. Přesně tak, Citronova Fiora je pryč, stejně tak jako LeBlanc, jak jsme zmiňovali, prokreslí minulý týden školil humanoida, tak ani teď nebude k dispozici, ani pro to druhé utkání série. Stejně jako Sejuani, to jsou snad úplně stejné vany, jako přišli v té sérii minulé, i když tam Sejuani tuším, že banoval Eklot, ale to není zas tak důležité, prostě Sejuani je minus. A Jarvan byl odebraný, aby nemohl Rošťák vzít do svých rukou tohohle hrozně silného junglera, aby nerozpoutal ještě větší peklo, než bylo v tom prvním zápase. No, Sejuani ban přichází na základě toho, jestli jsi na blue nebo red side většinou. Přichází tady Jarvan ban, takže force těch dvou úplně nejsilnějších junglerů. Pryč z tohoto draftu přichází blind pick a first pick na Lulu, jakožto prioritizovaného hrdinu. Hmm. Znovu tam je dvojice Zaya Rakan pro botlane Eklot Gaming, ale byť to Fresh Tears jako vůbec nerespektuju, otázka je, jestli Eklot Gaming věří, že když se jim podaří exekuovat tuto botlane znova lépe, že to bude dávat smysl. Teď to ale tak nevypadá, neboť přichází Logan. Přichází Login na Kog'Mava. No a dokonce Kocourek zvažuje pick Ivor, no ale to si myslím, že není vůbec dobrý tady blind pickovat teďka na první rotaci no. Pro ECT. Rek'Sai, tak dokonce tenhle ten jungler přichází pro Kocourka. Já myslím, že jsme už viděli hrát Kocourka Rek'Sai v minulý týden. No, je tam ale Kog'Maw blind picknutej do Lulu, což je, zase to chápu, jakoby z části takeaway, protože Lulu Kog'Maw je prostě, to ničí solo queue už asi rok, tahle kombinace. A je to taky hrozně silná prostě late game, kdy Kog'Maw dostane speedy, může hrát takovýho toho frontline Kog'Maw a navíc tady by mohla přijít rotace Kog'Maw Oriana a zase by tady byl prostě ten strašně silný nebuffovaný Kog'Maw, který by tam prostě běhal, u auto atakoval by všechno, protože by měl Rageblade, Ardent Sensor, obojí dvojí nastakovaný a bylo by to prostě síla, se kterou se hrozně těžko vypořádává. Přichází tady Kha'Zix pro Rošťáka a Tristana, samozřejmě Janna, co jiného by měl Eklot Gaming vzít proti Lulu na bot než Jannu. Je tam potřeba nějaký ten Argent, je tam potřeba nějaký ten štítující support, je to určitě lepší volba k právě Marksmanovi, jako je Kog'Maw. Takže přichází na blind pick, nebo na blind pick ne, jelikož je tam znalost soupeře, že přichází Kha'Zix. Mě hodně překvapuje, přece jenom to je pick, který ještě mohl počkat, ale evidentně Fresh Tears chtějí mít ten draft na botlane a jungle a nechtějí se dostat do situace, no, kdy přijdou nějaké bany, přestože obětují ty silné blind power picky, které teďka půjdou do banu, jako je právě Gnar, jako může být ostatně třeba Cho'Gath. Je to zajímavé, že přichází Kha'Zix, on to není zas tak dobrý blind pick a navíc, když bylo jasné, že bude picknutá Janna pro Eklot, Kha'Zix, je hrozně složitý pro Kha'Zixe v pozdních částech hry nacházet cokoliv. On prostě chce skákat v teamfightu a sbírat resety, ale není to iniciátor, není to prostě, nenabízí svýmu týmu ani peel, nenabízí ani prostě disrupci, enemy carryček, on vysloveně chce jenom sbírat resety. A proti Janně je to hrozně těžký, protože Janna má samozřejmě tornádo, odhození, redemption, a loket z okna. Loket z okna, to ne. No, to až docela pozdě. Ale bude tam. No, když přijde Ardent Redemption, to jsou dva itemy, to trvá Janně hrozně dlouho. Ale tak bude. Je tady Cho'Gath, to je další důležitý pick, o kterém jsem mluvil, jako ten silný blind pick a power pick, který může přijít pro Eklot Gaming na topside. Pro Robocopa neúplně úspěšný pick v předchozím zápase, avšak otázka je, jestli Citron bude mít podobnou odpověď. Jestli přijde například jeho Jace nebo něco takového. Tam se hlavně z toho důvodu, že Trundle v banu, to, že Prodreda jde znovu Oriana, pro mě není vůbec žádná šokující novinka, to jsem předpokládal. Doufám, že Prokr tentokrát má nějakou zajímavější odpověď, než byla ta Cassiopeia v předchozím zápase, která ne, že by byla vyloženě špatná, ale celkově Eklot Gaming se nedostali ke slovu a to je možná právě ten problém a midlane pick to může hodně ovlivnit. Jace, let's go, i když no. Nemáš tam, že jo, junglera, který by dával smysl, máš tam Kha'Zixe.
To znamená, že nemůžeš hrát no. counterpick do Čuráta a musíš hrát Shena. To je ale trochu jiná pohádka. Teď už ten Kha'Zix pick dává daleko větší smysl. Protože zase je tady ten silný midgame, kde prostě Kha'Zix někam naběhne ve steltu a se Stand United a udělá velkou pasiku. Je tady je dokonce Lucian na midlane proti Orianě, tak to je takový ten famous highlight pick, jak prostě hráči zabijí Faker s Lucianem na Orianě. Ale dává to smysl daleko víc než ta Cassiopeia. Cassiopeia ne, že mi nedávala smysl, to úplně nechápejte mě špatně. Já jsem jenom řekl, že nebyla vidět. Nebyla vidět stejně jako zbytek mapy. Robocop na top lane, obrovský problémy v 1v1, navíc dostával deny 2v1. Botlane, Proeclot Gaming, Zaya Rakan, přepušovaný. Byli slabší než jejich soupeř, přestože měli silný pick v jungli Jarvan od Kocourka. Byl jediný, který se nějak snažil vyprofilovat a něco dělat a podařilo se mu to hlavně na midlane. Ale už je winning lane konečně, která přichází pro Eklot. Takhle, kolem které se dá hrát a kolem které se dá postavit to, že prostě tady bude nějaká dvojice Rexa i Lucian, která bude někde získávat nějaký objektivy, která bude varit nepřátelskou jungli, provádět nějaký odchyty nebo co já vím. Prostě něco okolo čeho se dá stavět early game. Je to pravda, přece jenom ten kill potenciál je tam obrovský, obzvláště pokud si prokrna Lucian nechá Ignite. V ten moment samozřejmě nemůžeme mluvit o tom, že ten heal by byl až tak efektivní, který znovu volí v tomhle matchupu Dread. Ten bude potřebovat hodně pomoci od svého bratra a parťáka ve zbroji, od svého junglera. Ta bude muset přijít už od samotné early game, neboť ta rotace samozřejmě těch cooldownů od Lucian je pro Orianu z začátku neřešitelný problém. A je tam ale Shen a Kha'Zix na pomoc. Shen samozřejmě do levelu 6 musí nějakou chvíli čekat. All-in potenciál Lucian začíná na levelu 3, takže navíc s Ignitem, což je prostě level 2 Lucian s Ignitem, to je... Často, když si prostě enemy midlane nepohlídá pozici, tak level 2 Lucian s Ignitem znamená prostě okamžitě flash, nebo prostě nějaký další problém. No a potom flash knockup od Rek'Sai může přijít v moment, kdy Rek'Sai prostě dokončí tu její hlavní cestu junglí, a může přijít hrozně brzký First Blood na midlane, ale abych se do toho úplně nezamotal, tak v ten moment může Rošťák pomoct a když Lucian komitne do fightu společně s Rek'Sai, tak pak je pro Rošťáka neúplně složité posbírat na midlane, rozdat spoustu damage a pomoct Dreadovi, aby nedostal hroznou šikanu, kterou jinak Lucian samozřejmě rozdat může. Doran Shield je volba do té 1v1 od Prokra. Vlastně. To je ta defenzivnější cesta pro Lucian, ale zároveň dobrá cesta, jak vyhrávat ty trady v early game. Like to je úplně nejlepší hláška, kterou má ten Chugin. To je úplně skvělý. Gentleman Chugat. A někdy žasnu nad tím, kamera odchodí na ty skiny. A víc, tenhle ten je tak strašně starý, ten Chugat. No, ale pořád vypadá, jakoby aktuálně, pořád vypadá dobře v té hře. Jo. Na rozdíl některých nových skinů, který vypadají už teď staře. A to jsou ve hře týden, že? Tak. Ale Gentleman Chugat není jedním z nich. Ano, navíc, když vyroste, tak pak je takový klasy. Jak tam kráčí ten Chugat, který je velký jako půlka midu. To je pravda, když vyroste, jak z toho všichni mají radost, teda až na soupeřící tým, to je no trochu méně. Tam navíc docela dobrý mix magic poškození, jak stop lane pro Eklot, tak samozřejmě od Kog'Maw'a na bot lane. To vytváří dobrý podmínky pro Prokra, který hraje víceméně Marksmana na mid lane. Znamená, hraje čistě physical poškození, tam nemůžeme mluvit o tom, že by Lucian nadělal moc magic damage. Tak AP, Lucian, dvojitý Včko. No tak už jsem to viděl, že jo, a jako... Je tam Relic Shield start. To docela zlo, jako. Pro Shina. Takže ten Relic, který si očekával v první hře, tak přichází teď. Což dává smysl samozřejmě Kog'Maw. Jakoby spajkuje s tím Arnetem víc než kdokoliv jiný. Víc než jakýkoliv jiný hrdina. Díky tomu, že Kog'Maw prostě stakuje ten Rageblade, ty on-hit efekty, který má z dvojitýho Včka, který má z Ardentu. Tak pak v jeden moment, kdy přijde Rageblade, Ginzus Rageblade pro Kog'Maw'a, Ardent pro Janu a nějaký ty levely na dvojitým Včku, tak pak je to kanonáda na jakoby jednom itemu pro Kog'Maw'a. Erle je o něco těžší pro
Prokra, který zkusil hnedka trade, jakmile hitnul dvojku, ale v ten moment dostal dvojku i dread. Ten, můžeme říct, že dokonce vyhrál trade proti Lušnovi. Což není úplně standardní, ale ono na druhou stranu Oriana ty early game trady má hodně dobrý, takže není to úplně ten pick, který by dokázal punishovat, dejme tomu, Lucian od prvních levelů. Tak dobrý trade je dobrý trade, tam byl dobře načasovaný štít a samozřejmě Thunderlord z Dickry, který na rozdíl od Fervoru právě favorizuje ten rychlý burst, by Prokr musel jít do nějakého většího tradu, aby jenom s ohledem na svoji Keystone Mastery mohl zvítězit. Teď už je tam ale level 3 a to je trochu jiná pohádka pro oba dva midlanery. V momentě, kdy Prokr třeba pomocí Ečka dodžene ten Dissonance, tak rázem je trade jde na jeho stranu a může rovnou nastat nějaký solo kill díky Ignite. Myslím si ale, že Dread se vystaví takové agresi. Vystaví se takovému nebezpečí celkově, přeci jenom on nezná pozici jeho junglera. To je právě ten rozdíl mezi Prokrem a mezi Dreadem. Prokr ví moc dobře, kde se nachází Rošák, neboť má zavarděnou celou tu spodní stranu a navíc byl napingován Kha'Zix na horní straně. Nevím, jak je to možné, ale nějakým zázrakem hráči Eklut Gaming tuší, kde se právě teď nachází Kha'Zix, možná dobrou práci a odhadem Kocourka, který byl zavardit tu spodní stranu, takže věděl, že se soupeř přesunul nahoru. No. No a to nejenom, že vytváří dobrou vizi pro midline Eklut Gaming, ale i dobrou znalost toho, kde by mohl přijít ten gank. Je to tak. Trady nebo tu zatím probíhej. Jo, Citron trefuje už na třetí Shadow Dash v řadě. Slušná práce pro Doubokupa, který má Feast jako tu masterku, teďka myslím, ne jako ultimátku, tak samozřejmě on má sustain, nějaký sustain, který na lince mu pomůže. A zatím se Citronovi dařilo, jenom co to řeknu, tak se nechává trefit takovým rapčerem, který opravdu chytit nemusel od Robocopa. O, zase není takovej problém, přece jenom jsou tu dva tonkové, a když kill potenciál tam je vzájemný. Víceméně nevěřím tomu, že v kompetitivním pojetí League of Legends se byť jeden nebo druhý vystaví takovému riziku, že by museli řešit all-in situace, když oba dva chtějí být safe před jumperem a jít pro level 6, že jo? Ale oni ty trady samozřejmě dávají jakoby průběh celé té laning fázy v momentě, kdy jeden z hráčů nemusí vůbec umřít a jenom dostane špatný trade, tak to může znamená třeba forcenutý teleport, nebo nepříjemný freeze, který na to plane může nastat za aleškování linky a často může pro to plane znamenat třeba 50 CS pryč. Jenom skrz dobrou práci s linkou. A to všechno může začít jeden špatný trade na to plane. Tady byla level nakrešnutá od Bokopa pod věž. Vždycky záleží, jak moc je chtějí nebo nechtějí pomoct jungleři. Přece jenom je blbě freeze tou linku, ti může pomoct napušovat jungler. Stejně jako punishnout soupeřící agresi. Nevypadá to ale, že by Rošák nebo Kocourek snad měli zájem něco dělat s top lane. To je asi ta poslední linka, která je aktuálně zajímá. No jasně, ale taky nemusí být jakoby v prioritou junglera ukazovat se na top lane, nebo obecně jakoby se nějak ukázat. Každopádně je to suboptimální. Prostě jeden prohraný trade nemá jenom ten důsledek, že ztratíš pár životů, ale má důsledky i do toho, že právě ti musí pomoct jungler nebo něco se stát. No. O tom jsem chtěl tak nějak předat skrz svá slova. Level 6 k dispozici. Stand United bude připravené pro Shena. Takže to okénko, kdy mohla Rek'Sai slušnem zabíjet midlane, už je pryč. Nebo jednoduše zabíjet midlane, už takhle s Ignitem na Lušna. Tak to okýnko už je pryč. Teďka vždycky musí počítat s hrozbou Stand United. Samozřejmě v případě, že Citron nebude v rangeli od Cho'Gatha. Od jeho Rapture. Mm-hmm. Na druhou stranu, on ten all-in od Prokra teďka rapidně roste a ta Shockwaves zas není až tak velká pomoc. Jde o to, že než se vykástí Shockwave, než se Dread najde. O, pozor, Stand United play s Kha'Zixem. No a pokus Olin, zabití Kocourka, ten má svůj flash, dostává se k té tier 2, díky tomu bude v bezpečí. Žádný flash použit od Fresh Tears, jeden od junglera týmu Eklot, protože jich víc nemá logicky, že jo? Ale Stand United je ta investice.
vyžrání soupeřícího redbuffu. Možná ale trade. Kocourek zvažuje jít na soupeřící redbuff. To je docela slušná investice od Citrona za flash. Ale tým Fresh 4 zvolí takto. Volí se tuhle tu investici přeci jenom zaplatit. Ale zase je to míň bezpečí, ať pro botlane či pro midlane, kde skutečně se ty 1v1 all-in situace můžou stávat. Pozor, tady je gang a Stand United není k dispozici. Jo, Dread se stahuje, Porvěš ještě používá se zbytku Mary jedno kvéčko, najednou je to celé na Rošťákovi, který se evolvnul něco. Myslím, no, asi jo, dostal 6 a... On si evolvoval něco místo toho, aby šel pro kill. To se stává i těm, i třeba Ambitionovi, že jo, se to stalo. OK. V památném prvním zápase Fakera, kdy hrál nejdalý. Já nevím, jak přesně to musíš zmáčknout, aby se to nepoužilo a místo toho se dala ten evolve, nebo... S kontrolem, ne? No asi jo, hádám, že jo, jenomže v ten moment by držel kontrol, že jo? Just... whatever, jakože, jedně to zajímalo, protože to vypadalo docela failety fail, ale hlavně jsem slyšel pak ten chat, že jo, hnedka popnutej, takže mi bylo jasný, že Rošťák se hnedka rozvášnil. Jo, ale tak už se prostě s tím nic udělat nedá. Mechanické pochybení. Je na snadě, žádný kill zatím nepřichází, Stand United už je za polovinou cooldownu, takže můžeme jenom čekat na ten čas, kdy se Citron společně s Rošťákem pravděpodobně zakolují nějaký play. Nebo jestli budou čekat na nějaké defenzivní využití a reaktivní play, otočení situace, což konec konců proti Rušnovi i Arxai není zas tak špatná volba. Ne, tohle to nevypadá dobře pro Šena, ty trady. Ani trošku v tenhle ten moment už. Robocop začíná hodně brát na síle. S Chogginem už tam má navíc armor, base damage pro něj bohatě stačí. S Chogginem. Však to je Chogin, není žádný Chogát. A on stejně tlačí toho Chogáta. Citron. Nechápu, myslím si, že Robocop má strach zbytečně. Má bahno na hřiště, ale podle mě by ho snědl. Podívej. No, on mu dává. Když mu dává úplně neskutečnou prostě sodu, že jo. A nemaxuje Edge, já nevím. Já nevím, jak to funguje, ten nový Chogát. Ale... O, pozor, zrušený Rapturem recall od Citrona, ten bude muset vydržet do další vlny a tady Rošťák nahání Kocourka. No, já myslím, druhým, že Kocourek nahání Rošťáka. Tady je Kogma. First blood přichází pro Fresh Tears. To je ten Thunderlord na té Lulu. Je to Sojovica. A all-in od Rošťáka. Ti to je dva prostě hráči ten Thunderlord. On tam prostě dá ten E-auto a tak Q kombo. Ono to prostě Thunderlord zabije to Kocourka. Dostává jungler týmu Eklod na bojitinu od vlastní botlinky. S tím, že Janna samozřejmě byla připravená pomoct ještě s healem dokonce, který nebyl použitý. No a tady je ten all-in mimochodem od Chogata, o kterém jsme se bavili, že může přijít. Že nakonec prostě na tom Robocop s nejdýma tradama není tak špatně, tam nebyl použitý heal od Janny. Od Agrippetra, on udal štít, on byl Ečko. Ale healem to nepřichází a to je first brick goldy pro Tristánu. Tak velká tragédie se teďka stala pro Eklod Gaming na botlane. Jo. To začalo pomalu, že tam Kocourek prostě tak nějak umřel, ale je z toho rovnou first brick. Což je daleko větší ztráta. Na druhou stranu Robocop alespoň našel ten 1v1 kill, který si myslím, že asi už mohl vzít třeba před půl dnem. To tak, jelikož Chogát je prostě o dost silnější než jeho soupeř tenhle moment. A Fresh Tears teďka pracují na tom Ocean Drakeu, zatímco no. Kocourek hledá nějaký ten knock-up na midlane, hledá způsob, jak ganknout Reda, ten nemá svůj flash. Kocourek ten svůj bude mít co nevidět, tam ta možnost je. Pořád je Stand United k dispozici pro Fresh 4, na to musíme myslet stejně jako na to myslí, nebo občas taky nemyslí hráči. Enemy týmu. To je nejhorší, nechat se nabejtit na Stand United. Pořád tady ale je jakási forma obrany. No a můžeme se bavit o tom, že Fresh 4 jakýmsi způsobem... No, nedávají autské, jo, ne. OK, beru zpět, je tam Chogát a Kog'Maw s Janou.
ale bude to docela close. Přeci jenom Tristana na tom je hodně dobře v pozdějších fázích zápasu, podobně jako Oriana. To jo, Lešen s Kazixem prostě není žádná extra hit paráda. Jenom kdyby se povedlo najít nějaký ten odchyt s prostě přes Wildgrove a Stand United na Kazixovi, tak jedině tak. Ale jinak ten Kazix toho skutečně mnoho nenabízí. To nabízí Shen, tak je ta globální prezence, že on může prostě šavovat nějakou linku a pak se okamžitě připojit přes Stand United. A díky tomu hrozit objektivama. No ale otázka je, jestli náhodou ten pressure bude schopný držet proti něčemu jako je Čugác, protože... Právě, navíc když ho jedna ve jedna zabil, tady, než přijde tady ten Hydra por Citrona, tak to bude ještě nějakou chvíli trvat, a pokud tam má Righteous Glory, což není asi zas tak jako dobrý jedna ve jedna item, ale prostě je to postavený item, to je luxus, kterým Citron v tuhle chvíli nedisponuje, ať je to, co je to. Takže Shen teďka v tuhle chvíli prostě bude trochu ztrácet proti Čugátovi. Ono je ten... Je to combat item do potyček na midlane, na TP play a podobně. Tam Righteous Glory dělá úplně nejvíc pro Čugáta. Znamená, že najednou, i kdybychom mluvili o tom, že přes Stand United Shen půjde do fightu, přes teleport Čugát půjde do fightu, Čugin tam prostě udělá víc. Už tenhle ten moment, přes ten AoE crowd control, přes ten silent. No. Jestli ten štít a ten downed. To jsou největší zbraně, který Shen má, tím víceméně končí. Nic víc nenabízí. Zbytek už je slabota. To W by člověk mohl namítat, tak je silný. No dobře, zrušený calling, no, a je tady je ten Ignite. Bez šance, že by Dread tady mohl něco zvládnout. Prokryště používá svůj flash, ale ten byl podle mě už trochu navíc. Škoda, že nepřišel heal včas před tím Ignitem pro Dreada, to by možná mohlo leco zachránit. Ale v tuhle chvíli Prokr prostě získal ten jedna ve jedna kill zaslouženě. Hex Drinker. No, ten pomohl. Hodně pomohl. Potál. Hex Drinker potál rozhodně. Hex Drinker carried pro Prokr. Tam Dread potřeboval ještě jeden spell navíc a na něj neměl ani čas, ani manu. Ani cooldown. No. Tak jak říkáš, ale kdyby, i kdyby mu ten cooldown došel, tak prostě samozřejmě to byl mrtvý. A stejně neměl manu, takže prostě se to nějak nepovedlo. No a Stand United nepřichází, to je ta hlavní věc, že ten Shen pick prostě v kritických chvílích není tak efektivní. Samozřejmě můžeme říkat, že Robocop mu to může zrušit kdykoliv, ale potom je otázka, jestli ten pick Shena byl to pravé. Ano, hlavně ten štít sám o sobě by tady pomohl Dreadovi zabít toho Lušna. Ten štít by bohatě stačil. Podle neměl moc money, Dread. Dva basic a taky, that's it. OK. A nebo minim, i v tom nejhorším případě přežít. No, tady dostaneme, je to na Wild Grove. To dohromady z Wild Grove. Dread díky tomu chvíli, že si a Flashout otáčí do kocourka. To je kill pro Fresh Tyrios. Najednou skáče dopředu, je nejenom pro krále, zároveň je Ark Petr. Rošťák hledá, damage nachází na dvojici hráčů z Eklund Gaming. Celou tu dobu ale neřešitelný problém, a sice Robocop. No, docela slušná exekuce tady, ale nebyla k dispozici Tristana celou dobu a pozor, tohle je Robocop mimo pozici. Flash musel být použitý z Čugáta a ten mu bude chybět, až bude chtít někoho sežrat. Oba dva marksmeni mezi tím samozřejmě pushovali top lane, to jsem chtěl říct na začátku. Takže tady nebylo úplně poznat ta výhoda, kterou může Tristana mít, ať už ten její burst skrz bombičku. No prostě to, že v tuhle chvíli je o něco málo silnější než Kok. Samozřejmě v závislosti na Kokovu cooldownu na dvojité Včko, tak to je defaultní věc. Vždycky, když je ve hře Kokmav, tak je potřeba hrát okolo jeho W cooldownu. Co to je za muziku? Harcicle Lucian. OK. Taká modrá ústřice trošku. Ne, to bylo ten, ne. Tento saxofonový solo z Baker Street. To nevím. Jo, to je ono, to je ono. A jakou to má souvislost? Jako s touhle hrou nebo s LOLkem? No třeba s tím skinem. No a je to taková ta hodně
Seduction Music. Je to takový to typický, takový ten mým už vytvořený. Jasně. Když se někdo jakoby snaží být jako fakt hodně hot stuff, tak většinou je k tomu hozená tady tahle ta muzika, jako bývá ta extrémně smutná viola v moment, kdy, nebo housle, v moment, kdy se stakuje kapka, že jo? Mm-hmm. A tak dále. Robocop tady načíhané, ale přichází ta Bluma, která odhaluje řeku v poslední vteřině předtím, než by přišel facecheck. Tohle to mělo hodně těsný. Do plane reclot a ten navíc nemá flash, toho začínají čísovat hráči Fresh Tears. Pod polovinou je Robocop, ale stále ještě dost vydrží. Není tak snadný ho čanknout dolů, není tak snadný ho zabít. A není tam Warnock pro Cho'Gatha, takže on se zase tak rychle nevyhýluje. Otázka je, jestli to zbrzdí šance Eclot Gaming v kontestě tohohle draka, je to tak? Skutečně se tak děje. Eclot Gaming hrozí pushem na tier 1 věž na midu, což v 18. minutě ještě je jakýsi deal, je to jakási satisfakce, samozřejmě mid lane Tureta otevírá mapu. Midlane Tureta dává vizi pro bránící tým, brání přístupy do jungle, takže... OK, midlane Turet pro Fresh 4 je prostě pryč. Ale ta od Eclotu byla sebraná už dávno, a tak je to jenom jakýsi... takový ten znouzecnost, jak se říká, cut losses, prostě ztratit co nejméně, tak prostě vytradovat draka za věž na midu. Pro Eclot. Což ale... je ještě docela dobrý trade. Jakože, já bych řekl, že Ocean Drake nemá zas tak obrovskou hodnotu, zvláště když je to druhý Ocean, tuším, nejsem si jistý. Já myslím, že ten první, co tam je, že nám jenom nepřibyla nová ikonka. Takže druhý Ocean není pro Fresh Tears žádná sláva, pro Eclot Gaming ta jedna věž znamená hrozně moc, protože srovnává Gold Lead. To je důležitý si uvědomit. Eclot Gaming chtějí být v co nejmenším deficitu a vzhledem k tomu, že ztráceli tři věže, tak ztrácet najednou dvě je obrovský krok upředu. Postupně s trochou, dejme tomu česky, patient. Trpělivost. Ano, s trochou trpělivosti, děkuji moc krát. Se podaří získat snad i tu věž na botlane. Já věřím tomu, že Robocop by měl být schopný přepušovávat Shenna v tento moment. No, to jo. I když je tam Titanic Hydra. Co mě zajímalo, jak teď bude vypadat ta jedna V1čka. Vedle, ale dobrá shockwave. No, zatím žádný flash od Shina, ten čeká do poslední chvíle, na něm Rošák, tady je ten all in na Dreda, po něm skáče Kocourek, to je kill pro Eclot Gaming. Najednou Kocourek hledá další target, odskakuje pryč Redfu, ten okropí přes zeď, Rošák najednou uzavřen mezi třemi hráči, skáče přes zeď, potom flashuje Shine. Mezitím tady Redfu zabíjí jednoho z hráčů, je to proker, který je mínus a Eclot Gaming chaseují dál, zbytek Fresh Tears, otáčí ho ještě zpátky, jdou na tou Bloomu a disengage, tady přijde. Od trojice Fresh Tears, kteří jsou na útěku v tradu, jeden za dva, neúplně dobrá situace pro ně. No, jeden za dva, tady bylo docela dobře vidět, co dělá Kha'Zix, když je sám ponechaný v nepřátelské backline. Není to mnoho proti Janě. Přichází dobrý peel, Shine nakonec neumírá, přestože chytá Shockwave a okamžitě na něj skočil Rošťák. Byl tam Munzun od Jany, byl tam spousta protekce pro Kog'Mava. No a mezi tím... jakoby Tristana a Oriana byli obě dvě hrozně blízko u sebe a tím pádem Eclot neměli zase tak těžké se zbavit nepřátelských carry hráčů a tím pádem přichází trade v konečném zúčtování 2 za 1. Ale začnutý Baron Nashor pro tým Fresh Tears. Tady je položená kontrol Varda, takže samozřejmě tady ta Varda, která je v pitu, není aktivní. No a Eclot tým to vůbec nedochází. Až teďka se rozeběhli k tomu Nashor pitu, ale už je hrozně pozdě. Přichází dva modré trinkety naraz na jedno místo. Samozřejmě s tou Vision Wardou jim to nepomůže a Baron Nashor padá v 22. minutě. Pro tým Fresh Tears společně s dvěma Ocean Drakey. Docela dobrý boost do jinak ne příliš šťastné hry. Tak ten Baron Nashor Fresh Tears teďka pomůže získat zpátky na svoji stranu to momentum, které lehko ztratili tím fightem 2 za 1. Který se Eclot Gaming povedl v jejich vlastní jungli u svého redbuffu. Podstatné a dobré zprávy pro Eclot.
Já jsem upřímně překvapený, že jim takovej jednoduchý, v úzovkách jednoduchý rush vychází. Bez toho, aniž by Eklot něco namítali, ale je pravda, že prostě si to nepohlídali. Neměli tam jedinou dobře položenou vardu, která by tomuhle zabránila. Najednou ty win conditions pro Eklot Gaming, přátelé, vám nebudu lhát, oni rapidně upadají. Dokončená zóna Hourglass pro Dreda najednou úplně anuluje nějaký kill potenciál na sidelane, nebo snad i v tom fightu pakli, že bude mít Dredsový flash, má dvě možnosti, jak se zachránit. Nedostane nějaký feast all-in s nějakým silencem. I don't know, tohle je asi jediný, co mě napadá. Orianna se bude zabíjet hrozně těžko, nějaký damage má. Není to úplně nejvíc, ale bude hodně otravná. Damage je tam teď nejvíc, bude rozdávat Kha'Zix. No, kombinace s tou Arden Tristanovým Duskbladem, což je zase takový ten ultra power spike pro Kha'Zixa, už nikdy silnější nebude v té hře, než právě na těchto dvou itemech, kde on z toho stealthu může popnout Duskblade hrozně jednoduše. Navíc třeba se Stand United, ještě jak tady trochu BME na vardě, ale Fresh Tyrios mají k tempo, mají Barona Nashora a chtějí seed pro druhou turetu na botlane a Tristana samozřejmě hrozně užitečná v tom siegeování, dostává ale docela dost damage z callingu. Eklot ale nakonec žádný kýžený engage nenachází a tak se musí Fresh Tyrios spokojit jenom s trochou damage na turetě. No, Rošťák je ale dostala mimo pozici, přichází Stand United, ale nechtějí Fresh Tyrios fightit. Ne. Netrefený žádný spell. Kompletní otočení situace od Fresh Tyrios, kteří se snaží odchytit Robocopa za každou cenu. Flash spálený na Chugatově a Fresh Tyrios jdou pushovat botlane. No, ale to by mělo být, tam není kdo by bránil tuhle věž navíc Tristana. A její tower si všichni známe. Tohle Fresh Tyrios samozřejmě úplně stačí v ten moment, kdy oni získají ten tlak. Sice netrefili vůbec nic v tom rádoby teamfightu, kde Kha'Zix dostal úplně všechnu protekci, takže pro Eklot Gaming tam bylo okénko, jak se poradit s Tristanou nebo s Orianou, protože všechny defenzivní spely musely být vypláceny na odchyceného Kha'Zixa a nakonec se to Fresh Tyrios zdaří otočit v jejich prospěch a získávají z toho botlane turret jenom díky tomu tlaku. Eklot se potom je hrozně bojí. Mají docela silnýho Lushna teďka. Jo, tak to by byl ten třetí Ocean. Všechny Oceany pofarmily Fresh Tyrios. To bude docela dobrý regen pro nějaký Oceanátora nebo tak. No. Já si představ, že by to měl třeba Robocop v kombinaci s tím Warmogem. Aha. To už jako... Garen cosplay, no. Jo no, Garen s tím Warmogem ještě. Lata. Co to je za skin? Bevičink Tristan. OK. Podle Doublelifta je to nejvíc smooth autoatakující skin na Tristanu. Samozřejmě Doublelift je nyní známý zejména jako ten, co si saveuje flashe, takže otázka je, jak moc jeho názor můžeme považovat za relevantní, ale pořád je to asi jedno z nejlepších AD carry, pořád je asi lepší AD carry než my dva, takže můžeme věřit. No, ale taky mám skiny, který mi vyloženě vadí a mám skiny, který připadají hrozně smooth, takže no, jasně. Se mi s nima hraje daleko líp. Když vzhledem k tomu, že hraju především teďka hrdiny na midu, tak tam se to za stolika hrdinů úplně netýká, že? No a třeba Vladimír, jak se jmenuje ten skin? Bloodlord, je to možný? Aha. Tak ten je smooth. Jo. Jako... nebudu říkat co. Jo, ale mně se nelíbí, jakže s ním nehraju. No tak to je taky. Proti gustu samozřejmě. To raději budu dropovat. To je takový careless whisper trošku. Lucian. Not bad, not bad. Fresh Tyrios měli ale trošku přidat na tempu. Přece jenom nechtějí se úplně pouštět. To je nějaké dlouho táhnoucí se partie proti Eklot Gaming, když je tam na straně ECT právě ten Kog'Maw. Když je tam Cho'Gath, když je tam ta Janna. Nevím, podle mě teďka využít toho pressure, využít těch itemů. Využít konec konců i ty tři Ocean Drakey. Top lane turret je jenom formalita, ta by měla padnout automaticky. Fresh Tyrios by měli útočit na inhibitor, jednoznačně. Automaticky. Cože? Automaticky. Podle mě by se měli tudy ty automaticky ničit jenom s tím, jak máš velký gold lead. Jo.
souhlasím. Stand United. Zase bariéra Stand United musely být použity pro Tristánu, což nepřineslo skoro žádnou investici od Kumava. Tady je Gracious Glory popnuté. No, pokus se odchyt na Rošťáka NC a odskočit. Tady vidíte ten chase od Cold Gaming, který ale nevychází úplně nejlíp, co jsme mohli vidět. Naprosto v plné palbě byl Shinův damage, ten na dvou itemech na Kogmaovi v kombinaci s Ardentem, s nastakovaným Ginsem, z jeho W, už jako reálně fakt dost bolí. No. To je teprve 28. Hlavně to byl disrespekt. To byl disrespekt od Redfoon, prostě jak kdyby nevěděl, co Kog'Maw dokáže s tím, když dostane Ardent, když má nastakovaný Rageblade, stojí ho to bariéru, stojí ho to Stand United, dokonce snad tady Wildgrowth, ne. Ne, Wildgrowth už to nebylo, ale Stand United jde obrovský cooldown, bariéra, ne zas tak. Když to vypadá, že ubíhají docela spolu. Ale je 180, ne? Prostě jsou to dva velký cooldowny pryč z Tristány jenom kvůli disrespektu na Kog'Maw W. Což se prostě nevyplatí v žádným vesmíru. Nikdy. Fresh Tears můžou pomalu hrozit s dalším baronem Nashorem. Jestli jim něco vycházelo v téhle hře, tak to byla ta kontrola vize okolo barona. Tady je samozřejmě na Sneaky Varda, který na tom spotu, kde ho běžně položené kontrol Vardy úplně nevidí. Ale tak či tak, Fresh Tears se můžou o něco pokusit a hlavně není tam garantovaný engage pro Cold Gaming, je tam jenom Rapture od Shogata a Flash Knockup od Kocourka. Ale obojí dvojí to jsou spely s docela dobrým counterplayem. Že Fresh Tears by mohli úplně v klidu začít barona Nashora a pak se třeba rozmyslet, že otočí teamfight. Nebo že budou kajtovat a dávat damage. Jenom za toho kiteback scénáře. Spoustu otazníků, co teďka Ekolet bude dělat, protože zatím to vypadá, že nejsou vůbec jakoby nakloněni tomu scénáři, že by teďka měli něco kontestit. Já bych taky nebyl nakloněný tomu, já bych se raději vyklonil z okna, než teďka šel bojovat proti čtyřitemové Tristaně. To jako úplně nechceš, Ekolet Gaming to nemají vůbec jednoduchý pro jejich dobro, ale Fresh Tears toho nevyužívají téměř vůbec. Ten pressure na sidelinkách se začíná tvořit od Fresh Tears až teď. Tristana začíná pushovat top lane. Na botu začíná tlačit Citron. No a Ekolot Gaming předtím, než půjdou odpušnout ty sidelinky, už dávali call na Barona. Nakonec tomu dali interrupt, ale oni jakoby si neuvědomili sakra, že ten Shen to prostě napušuje. Že ten Shen tam vytvoří ten pressure. Takže buď sakra, pošlete toho Cho'Gatha na bot a běžte to bránit. Alebo běžte all in teď a to no, druhý engage, je zřejmě možností. Tady je Flash Rapture, spálen Flash na Snowicovi. Ekolot Gaming ale neúspěšně, tenhle ten Flash byl hrozně naivní. Teď mají dávat Barona, čekat na to, až Fresh Tears přijdou, najít nějaký opening a pak zkusit někoho odchytit. Nemůžou ale takhle chillovat no, a Flash od Prokra. Prokr jde do all-inu proti Redfu. Tady je Kalin, Shockwave ho chytá, ale přesto Redfu padá k zemi. Ekolot Gaming by tady měli bojovat, jsou tady silnější. Red sice najde Prokra a usmrtí. Midlaner a týmu Ekolot Gaming, ale přesto jejich Marksman už je po smrti. Tohle to je hratelný, tohle to je stále hratelný. Ten Kog'Maw už zastakoval Ginsa a otáčí to do Fresh Tears. Vyjíždí dopředu Kocourek, ale tenhle ten chase v životě nemůže fungovat. Ekolot Gaming by měl jít pro Barona Nashora. Naprosto jednoznačně. Nečilujte, nemějte strach. Baron je ten správný call. Ne no. Drak. Ne Baze. Tam je ještě Kha'Zix. Poblíž, který mi mohl přijít s nějakým stýlem. Nebyla pro Kha'Zixe ultimátka připravená, ale je to vždycky jaký nepříjemný, jít ve čtyřech bez svého midlanera do nějakého 50-50 all-inu na Barona. Dokonce Fresh Tears tady Barona začínají, tak ten respekt od Eklotu je hrozně poznat. A podle něj teďka hrozně brání v exekuci toho jejich herního plánu, který musí mít připraven. A teďka prostě skutečně je na řadě Baron Nashor a Eklot vůbec nemají ani vůli se o něj pokoušet. Teď hlavně přijde reset, ani nemusí přijít reset, rovnou all-in. Shiny ještě daleko, Robocop nemá flash, aby se dostal do pitu, je to tady celý na Kocourkovi, který půjde do smite battle. Shockwave navíc chytá jednoho z hráčů 2000 životů, vyzouněn pryč, Kocourek tam vyjede. O půl roku později, až potom, co no. Baron byl zabit, úplně nesmyslně. Hodně manky teda. A hráči Ekolot Gaming dělají jednu chybu za druhou.
tady tenhle ten zápas odevzdávají do rukou soupeře úplně sami. To se vůbec nepovedlo, tam nebyl flash pro Čogáta, takže samozřejmě šance na to, že fýsne Barona, když nemá flash proti Lulu, která má polymorf, proti Tristáně, která ho odpalila pryč, jsou hrozně nízké. A Fresh 4 tady s Baronem Nashorem můžou začít zase pushovat, jenom aby nechytili nějaký ten rupture. Ale Shockwave už bude za chvíli přepravená. Tristana dává spoustu damage do té věže společně s těmi nebofonovými creepy. No a vejpky wow. Chybí a tady byl dobrý taunt. Skvělý taunt od Citrona, možná o to bude stát život, dostává ale Wildcrow, díky tomu přežívá. Shockwave navíc navazuje na celou tu akci a zajišťuje kill. Eklot ale věří teďka potočku, jdou dopředu s Prokrem a Kocourkem. Ten nachází Dreda, který má zonil a tady je Shadowdash. To je kill pro Rošťáka, další pro zbytek. Fresh Serious, teď 34. minutě je nám naprosto jasný, a že tohle to není zápas, který by ještě zvládli. Ne. Fresh Serious prohrát, nebo ti získávají Ace a soupeřící pázy s Baron Powerplayem můžou jít pro finish. Tak to je tiltící skutečně Kocourek, který naflashoval Drena, který používá Zonyu a není tady ani kill. Samozřejmě Fresh Serious otáčí situaci se Stand United na Rošťákovi, která byla celou dobu připravená pomoct Fresh Serious v tomhle zápase, v tom, aby získali vítězství 2-0 v sérii prvního. Teda, dobře, třetího hracího dne Hitpoint Masters první hry. Tak. A já jsem velmi příjemně překvapen. Předvedli nám velmi solidní zápas a víceméně celou sérii. Fresh Serious. Teď jsem se málem udusil, ale chtěl jsem říct, že Fresh Serious oproti jejich soupeři, a co je hlavně rozdělovalo, kromě toho, že celý ten herní projev, já se přesunu s dovolením, ani nesedím na druhé straně místnosti, ale celý ten herní projev byl sympatičtější, byl akčnější, byl lepší. Celkově hra a celá série od Fresh 4 byla lepší než od Eklot, ale co mě osobně se líbilo nejvíc a co mě nejvíc potěšilo, měla koule oproti tomu, co předváděli Eklot Gaming. Tak. Ti kolikrát zahráli fakt dobře, ale prostě neměli ty koule na to udělat tu exekuci a to je podle mě stálo celou sérii. Fresh 4 jako kdyby chtěli víc vyhrát, oni vždycky byli ten tým, který dělá ten krok napřed, vždycky byli ti proaktivní, vždycky byli ti, kteří chtěli sbírat potyčky, sbírat killy, iniciovali teamfighty, siegeovali, vyhrávali, sbírali Nexusy. Sbírat Nexusy dost možná bude i další tým. Je to totiž Esuba, která se utká s nováčkami s týmem Brood. To je další série, která nás čeká. Esuba versus Team Brood na Hitpoint Masters za malý moment.